Aha, to seš ty? Tak pojď, pojď, pojď. Dobré ráno, dědečku. Ty kde jsi byl? Práce se sama nezačne. Jaká práce, dědečku, když už jsme týdny neměli zákazníka. Klídek, jo, hle, buď ticha. Ticho. Běžte radši spát. Možná se nám daří líp ve vašich snech. Ale vždycky se všechno dá vyřešit. Vem si 50. leta. Vždycky se všechno vyřeší. Přemýšlel jsem o těle z těch špatných časech a možná bychom měli... Dobrý den. Dobrý den, zdravím. Tak jsem tady zase po dlouhý době. Pojďte. Prosím, dosaďte se. No, tak co to dneska bude? Máme tady stolní děcko nebo gaut, nebo lstivý pytlík? Jako obvykle, klasika. Jako obvykle. To je zákazník mýho ražení, takže přines věci, jo? Tak jsi to viděl, jak se to dělá. Takhle se to musí. Pořádně. Takže jak jsem říkal, mám nápad, který by nám přivedl daleko víc. Hrnulový kaloty. Viděl jsi to? To je strašná moda. Dneska všichni chlapi chodí v hrnulových kalotách. Ale dřív se koukal, no to je, se mají chlapi dobře vyleštěný rukávy. A dneska... Tak co dneska, nějaký zákazníci? Co jsi říkal? Tobě je to jedno. A není mi to jedno. Dokonce teď na to myslím každou chvíli. A mám nápad, který by nám mohl zachránit obchod. Tak ty máš nápad, tak to si rád poslechnu, ty chytráku. Tak co je to za nápad? Do obchodu teď moc lidí nechodí. A tak mě napadlo, že by nám přineslo víc peněz, kdyby jsme začali hranolovat kalhoty. Jak se opovažuješ tohle říct v tomto domě? Ty opravdu chceš to svinstvo natát do mýho obchodu? Snažím se jen pomoct. Hranolový kalhoty. Tohle řemeslo zemřelo s tvým otcem. Ty nejsi olejář. Nikdy jsi nebyl. Milý tati, postarej se za mě o Pavla, teď když jsem mrtvý. Udrž si olej v srdci. S láskou, tvůj syn. Já jsem ti to říkal, nejez ten olej.
Pavle, pamatuješ ještě na svůj první olejový rukáv? Rukávový olej. Dědečku! Dědečku, dědečku, já to mám v krvi taky. Ale nemáš to ve svém srdci. A neboj se, kdyby se cokoliv stalo, tak my dva to spolu nějak zvládneme.